Zdeněk Kolář polehl ve druhém kole na Prosperita Open Adamovi Pavláskovi po setech 2-6, 6-4. Zdeňku, tak jaké bude hodnocení toho dnešního zápasu? Tak, prohrál jsem tak asi úplně pozitivní, ne, ale dělal jsem zbytečné chyby. Podmínky jsou náročné pro oba stejný, asi trošku víc tyhle sedí Adamovi, ale prostě každý den je jiný a Adam hrál dneska líp, dělal málo chyb a já jsem těch chyb prostě dělal dneska moc. Ten začátek byl z vaší strany mírně nervózní, super vás tam hned breakl, tak ten úvodníkem, jak jste ho viděl? Tak u mě to není až zas tak nic neobvyklého, že mě soupeři breaknou hned v prvním gamu, já se většinou breaknu sám. Tam si myslím nedal ani jeden první servis, tam prostě to tak je, prostě ty první gamy a na tom servisu až tak často prostě se mě nedaří vyhrávat. Nevím, proč to tak je, prostě zbytečný chyby hned ze začátku, chci to možná to uhrát, jít do toho vedení 1-0, ale nějak se mě to prostě nedaří, ale tak jeden game na začátku nic neřeší. Vlastně hned zpátky jste se mohl vrátit do zápasu, byl tam jeden breakball, ten stále nevyužil, to bylo asi z vaší strany poměrně škoda. No, já jsem tak breakballu dneska nevyužil víc, dělal jsem prostě chyby úplně zbytečný, sice někdy Adam na breakball zaservíroval, ale nemůžu zkazit prostě returny z druhých servisů, takže to je zase moje chyba. Co si myslíte, že rozhodlo ten první set? Strašně moc nevynucených chyb, dneska jich bylo až příliš a obzvlášť proti Adamovi, který prostě soupeři těch chyb moc nedá, tak o to člověk musí hrát bezchybněji, ale ne tak, jak je dneska. Ve druhém se tu byl hodně důležitý game za stavu 2-1. Vy jste neužil hned 5 breakballů. Ten game trval kolem 10 minut, tak to byl ten klíčový moment v tom druhém setu. Jo, určitě, nebo jeden z těch klíčovějších, říkám, no prostě nemůžete kazit 2-3 returny z druhých servisů, takže jednak to soupeře nakopne a vy nevyužijete breakball, nebo aspoň to nedostanete do výměny a dát tu příležitost soupeři to zkazit, jo, takže to prostě člověk tak nemůže hrát. Co si myslíte teda, že dneska rozhodlo? Bylo to neproměňování těch šancí? Jednak a nevynucený chyby, no jednak. Prostě Adam hrál dneska líp. Proti Adamovi jste se vlastně střetl už v Praze minulý rok. Tam to tehdy byla třísetová bitva, tak čerpal jste něco z toho zápasu? Tam to bylo úplně něco jiného, byly jiné podmínky, prostě tam bylo teplo, tam to zase sedělo možná více mě, ale já už taky teďka nejsou se silama na tom úplně nejlíp, přece jenom jedu čtvrtý turnaj, takže tak, ale to prostě neomlouvá moje chyby dnešní nebo i malý procento prvního servisu. Dneska máte ještě v plánu 4 hru, tak zbyly vám ještě nějaké síly? Jo, tak no, určitě, já mě 4 nesmírně baví a já se na ně prostě těším a doufám, že vyhrajem. A jaké jsou vaše další plány tady po Prosperitě? Tak určitě týden volno, trošku být s rodinou, přijít na jiné myšlenky, vydechnout, potrénovat, připravit se na další část sezóny a potom jedu na Challenger do Uzbekistánu a do Itálie v Mestre. Zdeňku, díky moc. Díky.